Právě dnes přestávají ekonomicky aktivní obyvatelky a obyvatelé Česka posílat peníze do státní pokladny a začínají posilovat vlastní účty. Podle propočtu Liberálního institutu připadá totiž na 29. květen tzv. den daňové svobody. Oproti Loňsku se posunul v kalendáři o čtyři dny dopředu a poprvé od roku 2000 připadl už na pátý měsíc. Slábne reálně daňová zátěž nebo je důvod tohoto posunu jiný? Zeptám se za okamžik. Dobrý poslech přeje Veronika Sedláčková. Pro a proti. Našimi hosty jsou profesor Jaroslav Vostatek z Vysoké školy finanční a správní. Dobrý den. Dobrý den. A makroekonom liberálního institutu Jakub Jedlinský Dobrý den. Dobrý den. Pánové, první otázka. Požádám krátkou odpověď, je-li to možné. Letos vychází den daňové svobody, tedy nej na nejdřívější termín za posledních 17 let. Měli bychom být, pane Jedlinský, ještě ambicioznější a chtít, aby byl ještě dřív než 29. května? Já se domnívám, že ano, pokud chcete krátkou odpověď, tak jenom takto. to. Mm -hmm. Tak, pan Vostatek? No, podívejte se, ono je to, ten Den danové svobody je registrovaná obchodní známka, nějakým způsobem se vypočítává a celý ten problém je v tom výpočtu. Jo, čili ona je to spíše symbolika, marketing. Takže ono se v posledních letech nic nestalo až na to, že ekonomika roste. Pane Jedlinský, teď si to můžeme rozvést, proč podle vás by bylo dobré i s tou výhradou, kterou za chvíli také zřejmě vezmeme podrobněji, aby byl den daňové svobody stále dřív. Já souhlasím s tím, co tady řekl pan profesor, odvíjí se to od způsobu toho výpočtu, kde nevstupí přímo daňová zátěž, ale jsou tam veřejné výdaje. To znamená, kolik peněz utrácí český stát a jsou to peníze, které o kterých občané sami nerozhodují, jak budou použity. To znamená, že pokud bude se ten den daňové svobody blížit začátku roku, tak se dá říct, že občané budou rozhodovat o větší části toho, co vlastně svou práci vytvoří. Neznamená to ale konkrétně, že bychom platili menší daně? Může to znamenat, že budeme platit menší daně, ale zároveň to může znamenat, že budeme vydělávat více peněz, protože roste HDP. Ale stát se bude ukrajovat pořád stejně nebo víc. Na tom nezáleží. Při tom výpočtu o tom jde. Jestli teď se máme radovat, že platíme menší daně nebo ne. Ne, my neplatíme menší daně. Ne, neplatíme. Tak, pane profesore, v ostatku, to zní dobře, že bychom, pokud by se ten den daňové svobody, ať už při jakýchkoliv výpočtech posouval směrem k začátku kalendářního roku, mohli dělat se svými penězi, které vyděláme, dá se říct si, co chceme a nemuseli je posílat do státní pokladny v takovém množství. No, podívejte se, je to velmi zjednodušená konstrukce, ono to jinak ani nejde. Ono je to v podstatě, jak jsem říkal, už marketing. No a třeba ve Spojených státech ten, daňové, ten den daňové svobody, jak si vypočítali na duben, čili o dva měsíce dříve. A já musím, musím říct si, že bohužel to v té Americe počítají velmi špatně dlouhodobě a že to je velmi zkreslené. Tedy jenom marketing, jak jste řekl. Ano, je to jenom marketing. Roste vůbec ta ekonomika tak dobře, abychom se mohli jak si spolehnout na to, když říkáte jenom marketing, že právě kvůli hospodářskému růstu se posouvá ten den daňové svobody dopředu? No relativně dobře. Daně se nezměnily v zásadě v poslední době. No a pokud roste HDP, hrubý domácí produkt, pokud ekonomika roste, tak pochopitelně ta daňová kvóta, jak se tomu říkává daně, lomeno hrubý domácí produkt, tak to klesá sama od sebe. Není to ničí zásluha. Pane Jedlinský, jaká zásluha, když tedy jsme u těch zásluh, je na straně vlády v tom, že ten den daňové svobody se posouvá a že tedy, jak si se nám daří líp ekonomicky, podle vás? My se domníváme, že k tomu růstu HDP dochází spíše na vztory působení vlády. Tam je třeba si uvědomit, že i veřejné výdaje do HDP vstupují, takže ano, ten výpočet je složitější nebo je komplikovanější v tom smyslu, že Veřejné výdaje mohou ve skutečnosti pomoci růstu HDP více než ty soukromé výdaje nebo můžou pomoci méně. Takže ta otázka je spíše o tom, jakou míru individuální svobody chceme lidem dopřát, jak svobodně mohou s těmi penězi nakládat. Na růst HDP má samozřejmě vliv další věci než jenom vládní výdaje, ať už je to optimismus spotřebitelů. Je to zahraniční poptávka HDP roste víceméně celosvětově. Samozřejmě také aktivita centrální banky inovace, uh, firem. Když říkáte na vzdory vládě uh, se ty parametry lepší, to znamená, že podle vás ta vláda nedělá dost pro to, aby se ekonomika zlepšovala, abychom uh, byli soběstačnější, nemuseli tolik platit státu? Do pokladny. Vláda výdaje zvyšuje nějak dramatickým tempem, ale nerad bych jako kritizoval vládu za její hospodářskou politiku nebo co se, za její fiskální politiku. Spíše si myslíme, že vláda omezuje svobodu rozhodování a svobodu a v ekonomice jinými regulacemi, které zavádí, zejména ministerstvo financí. Pane profesore v ostatku, jak vy nahlížíte v tomto smyslu na vládu, na její aktivitu? No, Souhlasíte tak to... s panem Medlinským? Mm -hmm. Částečně ta aktivita vlády byla tady prorůstová, můžeme říci. Samozřejmě v té vládě jsou různé politické strany a jeden ho a druhý čehý samozřejmě taky. No a když se vrátím k tomu ukazateli den daňové deň, deň, svobody, no tak podívejte, podívejte se ten výrok sám o sobě že teď budeme už jaksi vydělávat jenom na sebe, budí dojem, že ten stát dělá samé nesmysly. Že by že, komu neměli platit. Že jsou to vyhozené peníze, ale uvědomme si, že ty rozhodují, těmi rozhodujícími veřejnými výdaji jsou důchody a zdravotní péče veřejná. No a to existuje skoro v každém státě, vyspělý, vyspělém na světě tedy. A u nás to funguje poměrně efektivně. Jo, ty důchody, jak ty důchody, tak ta veřejná zdravotní péče. Například zdravotní péče u nás je kvalitativně srovnatelná se Spojenými státy pro běžné lidi a ve Spojených státech stojí dvakrát tolik. Jo? V relaci k hrubému domácímu produktu. Čili tam ten systém je vysoce neefektivní. No a vidíte, daň... Den, daňové sobory Duben. Mají v Dubnu, no, takže neverme to vážně. <těk> Pane Jedlinský, můžeme to brát i tak, že tak nějak úplně nezáleží na tom, jestli Duben nebo květen, ale že stát prostě, protože mu platíme za ty služby, také zprostředkovává něco, co bychom si sami nedokázali zajistit, že se vyplatí platit daně tak. A ne, čím menší daně, tím lepší život? Pokud tady mluvíme o USA, že tam je to v Dubnu, tak Já je třeba... Já teď o Česku, ale můžete to je, sporovnat. Je, je, je třeba si uvědomit, že tam i ten výpočet pracuje jiným způsobem. Tam vlastně je to index, který porovnává celkové daně placené občany a dělí se příjmy lidí, to znamená, on více vypovídá o tom, kolik stát lidem bere peněz a přerozděluje. Ten český výpočet, který používá Liberální institut, tam má veřejné výdaje a tam je třeba si uvědomit, že veřejné výdaje zahrnují nejenom příjmy zdaní, ale také zvyšování zadlužení, což je spojeno s emisí nových peněz. A HDP nezahrnuje pouze příjmy lidí, to, co bychom si dokázali představit, ale veškerou vyrobenou a prodanou produkci na našem území. Takže ten rozdíl může plynout i z tohoto. A jak říkal pan profesor, je to nějaký marketingový ukazatel a ten celý záměr je poukázat na tuhle problematiku, aby si lidi uh, začali přemýšlet o roli státu, o ospravedlnitelnosti přerozdělování a o tom, jakou míru svobody chtějí nebo nechtějí. To, že uh, lidi by si nemohli dovolit sami důchodový systém nebo zdravotní systém, nebo, bezpečnost, nebo třeba zajištění. bezpečnost. Armáda, a, policie, to myslím, že asi ne. Je. Nebo? Takhle. Určitě, jestli to do, dovolit mohou, jestli by to dělali nebo nedělali, a jestli by to bylo efektivnější, to jsou přesně ty otázky, o kterých je dobré diskutovat a na které chceme upozornit. Posloucháte Český rozhlas Plus, tentokrát s ekonomi Jaroslavem Vostatkem a Jakubem Jedlínským? Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Ta základní věc, která asi napadá posluchače, pokud teď poslouchají, napadá asi každého daňového poplatníka, jestli je teď čas na snížení daní. Pane profesore. Řekl no, byste, že ano? Je čas na racionalizaci daňového systému. A s tím může být spojena i určitá redukce daní. Čili prostor tady je, a musím se přiznat, že mě potěšil nový minister financí, když řekl, že se o něco takového teď chce pokusit. Protože tady je velký prostor. Prostě ty naše daně jsou zbytečně komplikované. A samozřejmě třeba. KDU ČSL se to snaží ještě třeba zkomplikovat tím, že by pojistné bylo diferencováno podle počtu dětí vychovávaných. Jo, čili jsou tady neustálé tendence ke komplikacím a pokud se podaří novému ministru financí Nahodit nějakou. do těch třeba, pár měsíců. Do těch pár měsíců, no podívejte se, to je napsané, my to máme na univerzitách všechno napsané. Tedy stačí vzít a provést? Stačí prostě se, se, si to vzít a realizovat, dát tam prostě konkrétní data, čili musí se chtít. No a zjednodušení daňového systému znamenalo by to automaticky, že bychom platili méně peněz státu na daních? No, může to tak znamenat. Samozřejmě budou návrhy, aby se ty ušetřené peníze dali třeba na vyšší důchody. To je, s tím musíme počítat. A může to mít prostě i racionální jádro. Čili je to věc politiky, je to věc modelu a různé politické strany tady určitě budou mít různé názory. Já dám takový příklad. Podívejte se, my máme od roku 1990. 22, respektive 3, podle toho, jak to vememe, pojistné na veřejné zdravotní pojištění a vybírá to sedm zdravotních pojišťoven dneska. Původně byly desítky asi, snad 26 zdravotních pojišťoven. Všechny si to vybírali pro sebe. Pak se to dá na hromadu a to doslova. A ty peníze se rozdělí mezi, mezi, ty zdravotní pojišťovny. No tohle je naprosto nesmyslný prostě případ. Jo, čili tohle, co se dá během roku Radikálně začít. změnit, ano. Radikálně změnit. Prostě to pojistné. Aniž by se muselo měnit cokoliv jiného. To pojistné může vybírat Česká zpráva sociálního zabezpečení nebo ho může vybírat finanční zpráva. No a ušetří se s tím. Tak to byl konkrétní případ, jak říkáte, pane profesorovo statku, racionalizace daní. Já se zeptám jako Jedlinského, jestli si myslí, že je na čase daně spíše zjednodušit, než snížit. Nebo úplně zrušit, jo. To... No tak to je být odvážnější. Můžeme být odvážnější Návrh. V, tak pojďme na to. V, v těchto, těch, v těchto těch návrzích. Jedna věc je, jestli tadyhle má existovat stát a jestli má vykonávat nějaké funkce. Vy jste mluvila o armádě nebo zajišťování důchodů zdravotnictví a tak podobně. To si myslím, že je dobrá otázka. Většina lidí se pravděpodobně shodne, že ano, že na tom panuje nějaký konsenzus, ale je třeba si uvědomit, že ty daně jsou vlastně násilný akt ze strany toho státu, že on rozhoduje za lidi, nemáme právo se vlastně těm daním zepřít. A tak dále. Takže mohou existovat jiné způsoby financování těch státních výdajů. Pokud se opět na tom li... Lidé shodnou. Občan, lidé shodnou. Jaké jo. způsoby mimo, místo daní byste si uměl představit? Já si třeba dokážu představit, že každý občan by dělal ministra financí v tom smyslu, že by vládě určili její rozpočet prostřednictvím nějakého internetového referenda, potom se vybere medián, to znamená střední hodnota, což je sympatické v tom, že každý ten volič posune tu výslednou částku. O malinko nahoru nebo o malinko dolů. To znamená, že ta vláda uh, si neurčuje sama, jakou část peněz lidem vezme, ale je vlastně limitována tím, co jí dovolí nebo na čem se shodne ten úplně průměrný občan. Uh, tím pádem ta vláda by musela více dbát na to, jakým způsobem vynakládá ty veřejné prostředky, uh, daleko více by se zodpovídala veřejnému mínění. A myslím si, že by to i vedlo k účelnějšímu vynakládání těch výdajů. Pane Bostatku, umíte si představit takový model? No, umím si to představit. Nikde nic takového neexistuje. To neznamená, samozřejmě... že bychom nemohli ano, být první? Ano, můžeme. Já se musím přiznat, že když jsem slyšel ten pojem stát bez daní tady, nebo že by de, lidé neplatili daně, tak jsem si vzpomněl na Nikitu Chruščova v 60. letech, který vyhlásil program zrušení daní. Čili on to myslel opravdu vážně, že se zrušejí daně. Možná to myslel i upřímně. I upřímně, no. A myslel tím daně od obyvatelstva, samozřejmě. Ano. jo, Protože to, co odváděli státní podniky do státního rozpočtu, to byla takzvaná tehdejší daň z obratu a odvody ze zisku. Čili on vlastně navrhoval jenom e, přejít na výhradní systém daní placených podniky. Čili to má dokonce své rácio. Jo? A my dneska, dneska tady mluvíme o daních, tak já si nedovedu představit, že by, že by občan v nějakém referendu, třeba s pomocí výpočetní techniky, hlasoval o tom, jestli podniky mají platit daň z příjmu korporací, daň z příjmu právnických osob, nebo ne. To, to je naprosto nerealizovatelné. Protože o tom nemají ty znalosti, vědomosti? No ne, oni se stejně by se řídili nějakými doporučeními politiku. Tak by to byla jenom taková show navíc. Popu nebyl by to rizí populismus, napadá mě pane Jedlinský, pokud by k tomu došlo? Taková show, jak říká pan profesor Vostatek? Já nevím, jestli Pro voliče. Uh, následování toho, co ty voliči chtějí, je populismus. Já si myslím, že populismus je spíše vyvolávání nějakých negativních emocí a zneužívání uh, tohoto. Jo. Uh, to znamená jít vstříc tomu, co ty voliči chtějí, v tom nevidím. Populismus v tom myslím, že je nějaká ta demokratická kontrola. A kdo by nesl tu zodpovědnost za to, že jsou ty peníze vybrané tak, aby stačily na služby, o kterých mluvíme? To sympatické je právě na tom, to, že by na to nesly odpovědnosti sami voliči. Dneska no počkejte, uh, my máme jak chcete nějakou... každého toho jednoho člověka v tomhle státě, vést zodpovědnosti za to, kolik je vybráno a kolik se vydá. Podívejte se, jak dneska funguje zpětná vazba v, demokra v parlamentní demokracii, kterou máme. Jdete k volbám, na čtyři roky dáte hlas v nějaké straně. Uh, která se třeba nemusí do toho parlamentu ani dostat a uzavře nějakou koaliční smlouvu, vykonává politiku víceméně bez další kontroly těch občanů. To znamená, že ty politici nebo vláda, která potom rozhoduje o využití těch peněz, se vždycky může na něco vymluvit a nebo reaguje prostě akorát před volbami. Zatímco tady ty voliči tím, že rozhodnou sami, tak vidí důsledky těch svých činů a myslím si, že tam funguje líp učící proces, to jste je tam nějaký koncept. to jste optimista, že lidé no, To že, že není špatná no, teorie ne. moudrosti davu a tak. Ano, ano, ale to je opravdu jenom teorie, a uvidíme, jestli někdy tak. se něco takového realizuje, abych to vrátila na uh -huh. zem k tomu, co se děje, pane Jedlinský, byl byste teď pro snížení daní nebo i pro jejich zjednodušení? No, když se podíváme na tu makroekonomickou situaci, tak nějaká <sík> expanzivní fiskální politika ve stylu snižování daní, asi na ní není úplně ten ideální čas. Jo? protože ta ekonomika spíše vykazuje jevy nějakého přehrátí, máme minimální nezaměstnanost, to znamená, to nemusí mít ty požadované efekty. V jiných chvílích ano, takže spíš zjednodušení nebo spíš změnu těch daní ve stylu, aby lidi dostali větší slovo v tom, k čemu budou ty peníze použity. A já se kloním často, nebo kloním se absolutně k větší formě predistribuce, radši než redistribuce, to znamená nepřerozdělovat už vytvořené hodnoty, ale ty nové hodnoty, které vznikají v ekonomice distribuovat třeba i prostřednictvím státu. Pokud spousta hodnot, které se vytvoří velká část produktu je financovaná nově eventovanými penězi, které jsou dočasné, jsou vytvořené na základě dluhu mm -hmm. úvěrem, emisí státních dluhopisů, tak tady roste potenciál nějaké bubliny, zatímco kdyby se ty peníze vytvářely dlužně třeba i pro stát, tak jak rozhodnou občané, tak tam vidím větší stabilitu, menší finanční páku, menší menší riziko. Menší riziko Pane tak. profesora v ostatku z toho mě zaujalo také, že sice asi nenajdeme hned na ten model, kdy si lidé rozhodují o tom, kolik se vybere, kolik se vydá, ale měli by mít větší podíl rozhodování na tom, kolik alespoň z části, ne nějaké větší toho, co odezdají státu, jakým půjde směrem? No, já myslím, že jsou ne... státy různé a jejich přístupy. Pardon, já tady nevidím nějaké možnosti průlomu. Prostě lidi se zabývají těmi daněmi jenom okrajově. A to neplatí jenom o daních, to platí i o dalších věcech. Jo, vzpomeňme si na to, jak se třeba chtělo, aby si lidé vybírali eh, podle různého rizika eh, penzijní fondy. No tak to ve světě nefunguje prostě. Ten, ty lidi se takto nechovají. A už samotná behaviorální ekonomie, jak se tomu říkává, prostě tohle plně respektuje. Čili... Eh, Občan je normální občan, pokud jde o daňový systém, tak zabývá je občanka. se... <laughs> ano, je tak občanka, se s tím, Tak se s tím zabývá tak jednou do roka asi, ano. když potřebuje něco daňově optimalizovat, možná tak, tak ještě dvakrát, třikrát, no ale to už jsou naprosté výjimky, čili lidé to nevnímají a nechávat je o tom rozhodovat, samozřejmě v určitém rozsahu, až tak, řekněme, jako, bychom se dostali někam do Švýcarska, eh, jo, k těm referendům a tak dále, tak to je maximum možné. V pořadu pro a proti se sešli ekonomové Jaroslav Vostatek a Jakub Jedlinský z Liberálního institutu. Podstatné je, jestli dostáváme od státu to, za co si ho platíme, jestli můžeme být spokojení. A tady se názory různí, a tady mám dva ekonomy, zeptám se každého z nich, jestli dostáváme to, za co si platíme, pane profesore, podle vás. No tak, jak už jsem říkal, veřejná zdravotní péče je u nás na poměrně vysoké úrovni, o něco nižší než v západní Evropě, ale stejná jako ve Spojených státech a je extrémně levná. Jo, některým se to nelíbí a chtěli by tam víc peněz do zdravotnictví, aby se mohlo víc utratit. Mluví se o reformě zdravotnictví, no. aby bylo efektivnější a tak dále. To a, bychom no, mohli rozebrat, vša, kdyby byl čas. Šade ale... je nějaký prostor. Ale no, vy jste no, tedy spokojený s tím, co stát odvádí jako službu za to, za co si no, ho platí? No tak spokojený jsem třeba s levností zdravotní péče veřejné, no. ale už nejsem spokojený spokojen s tím pojistným na zdravotní pojištění, s jeho konstrukcí a s těmi, s šaškárnami o zvyšování. Státního, jaksi, zvyšování pojistného placeného státem za takzvané státní pojištěnce, tak to je každoroční komedie, kterou bychom si mohli ušetřit a vláda by se měla vinovat prostě systémovým otázkám. No a když půjdeme dál, tak penzijní systém náš je velmi nedokonalý a lidé mu nerozumí, to je hlavní problém. No a nejvíc to vidíme třeba u těch, u těch diskusí o tom, o kolik se mají zvýšit už vyplácené starobní důchody. Jestli se mají zvýšit o stovek nebo o třistovky, a nebo nějaké procento a tak dále. No a to je přímo ukázkové, jak si nepřímé hodnocení toho systému. Ty, ten systém je s takových dvou třetin rovným důchodem, že všichni mají stejně, a zhruba z jedné třetiny je to závislé na tom, kolik do si předtím vydělával. Čili jednotlivé politické strany by měly jasně říci, co chtějí. Vlastně. Aby lidé věděli, proč je mají volit, třeba. Ano, ano. <laughs> tak, pane Jedlinský, jaký je váš názor na to, jestli stát odvádí dobrou práci? No my si především musíme uvědomit, že my si stát neplatíme. My si platíme ne, ty služby. Ne, protože ne? daně daň neúčel, je neúčelová platba. My, tam neexistuje žádný smluvní vztah dobrovolný, který by člověk uzavřel se státem a teď si za to kupoval nějaké služby. Nic takového neexistuje. Ten stát uh, vybírá daně násilím. Jedná se je to společenská dohoda, pane Jedlinský? Zatím stále. Platí. Já myslím, že společenská dohoda je mýtus a jako platí nějakým způsobem, nejsou alternativy. Proto je dobro, nebo proto je dobré nějaké alternativy navrhovat a větší míra smluvní svobody i v těch veřejných stazích, si myslím, že je rozumný způsob. Jste spokojený s tím, jaké nabízí stát služby? Ať už tedy je tam přímá úměra nebo ne? V tom, kam posíláme daně, na co jdou? Ano, já jsem víceméně spokojený s tím, jaké služby nám stát. Poskytuje nebo nabízí. Na druhou stranu byl bych s tím spokojenější, kdybych si je mohl vybrat v konkurenci nějakých jiných služeb. A pokud dneska funguje taková situace, že většina občanů se o daně nezajímá, tak jako to je v pořádku a to oni nemusí, pokud nechtějí, ale mohli by mít tu možnost. Mm -hmm. Když tady pan profesor Vostatek zmínil, že by se mělo vedení státu, že by se mělo zabývat reformami, které jsou důležité, to je komplexní věc. V tom pane Jedlinský dělá stát dost a jeho vedení, politická reprezentace především, která je ve vládě a nemyslím třeba jenom tuhle vládu otázka, které ty reformy jsou důležité nebo co je vlastně důležité a zase kdo o tom uh, rozhoduje. Pokud to my otázka, si myslíme, nevás. že lidi nejsou schopni si rozhodnout o svém vlastním životě a o tom, co je pro ně dobré a co je pro ně potřebné, tak proč si pak myslíme, že několik lidí ve vládě nebo v parlamentu je schopný rozhodovat o tom, co je dobré pro 10 milionů lidí. Stále žijeme v zastupitelské parlamentní demokracii. Ta otázka stále platí, pane Jedlinský. Ty reformy měly by být rychlejší, dravější, jste ekonom, nebo jste spokojený s tím, jak se to řeší? Celá věc, třeba ta důchodová reforma. No, spíš se to snažím ignorovat a snažím se věnovat nějakým alternativám, které vznikají a které si myslím, že ve chvíli, kdy se pro ně lidi rozhodnou a bude existovat reálná poptávka, bude, prokáže se, že ty služby fungují v nějakém svobodném prostředí, tak je pak třeba přijme i ten stát. Mm -hmm. Bylo by něco takového možné, pane profesore? Ono, skutečně alternativy jsou různé, možná si to jenom neumíme představit, protože fungujeme v určitých zajetých stereotypech. Jsou tak zhruba, řekněme, čtyři varianty, nebudu se pokoušet to vyjmenovávat, ale v každém případě to světové poznání je celkem jednoznačné. Nemá cenu se snažit o to, aby si lidi spořili na stáří intenzívně, protože ty, to spoření na stáří je málo efektivní, málo nese. To je nedá... v přímém rozporu s liberálními myšlenkami starat se sám o sebe. No možná, že ano, možná, že ne. Totiž řada liberálů je velmi konstruktivních a to už od dob Williama Beveridge 1942 nebo 1948, pokud jde o ty reformy provedené. Ve Velké Británii se zavedl rovný důchod, který dneska je na úrovni téměř 30% průměr celostátní mzdy. Čili to je jasná koncepce. A vyplatí se dávat státu daně, aby ty reformy dělal? No, nevíme, jestli to Nebo bychom je dobře měli postavená, samostatnější. postavená otázka. tak. Vycházím z toho, co tu zaznělo. <laughs> ne, ne, podívejte se, ty, ty různé procesy, včetně důchodového systému, se dají zjednodušit a musí zjednodušit, musí se zefektivnit. Třeba v důchodovém systému tím hlavním problémem není to, že to dělá stát, ale tím hlavním problémem je to, že tomu lidé nerozumí. A v důsledku toho třeba nejsou motivováni k tomu, aby pokračovali v pracovní činnosti. To je základní problém náš, že z toho jednoho problému, který se zdá být některým politikům jaksi úplně vedlejší, se jaksi vyklube, vyklube špatné chování těch dotyčných lidí. Snad alespoň tahle diskuze přispěla k tomu, že se nad tím někteří posluchači zamyslí. A v tuto chvíli děkuji těm, kteří se zúčastnili, profesoru Jaroslavu Vostatkovi, který přednáší na Vysoké škole finanční a správní a také Jakubovi Jedlinskému z liberálního institutu. Díky pánové. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou díky. Hezký den přeje Veronika Sedláčková.